Karel Sedláček, vítěz mistrovství České republiky. Karle, ty si otočil finále z 0-2 na sety. Neskutečně, hrál si opravdu neskutečné šipky od toho stavu 0-2. Co jsi změnil po té pauze? Tak hlavně jsem začal zavírat, což mi nevycházelo první dva sety a doplatil jsem na to. A myslím, že hra nebyla špatná, ale hlavně to zavírání rozhodovalo. Jak jste řekl, ty double byly určitě asi nejdůležitějším faktorem, jako tomu většinou tady bývá. Jak by se zhodnotil celý ten postup tím turnajem? Jelikož když si postupoval už ze skupiny, tak si hrál velmi pěkné zápasy, velmi pěkně se zavíral. Doplatila na tebe třeba nervozita v tom finále? Já bych neřekl, že nervozita, ale nevím proč, ale ty double mě prostě opustili najednou a Martin se to využil a začal zavírat a začal mě přehrávat. A byli tam legy, který prostě jsem měl já vyhrát a vyhrál je on a srazilo mě to úplně docela na zem a naštěstí ta pauza mě prospěla, jsem tam si něco zavřel, až jsem se uklidnil a docela stabilně jsem si to dohrál. Tím, že jsi vyhrál mistrovství České republiky, tak si postoupil do Anglie a zároveň si minulý týden na kvalifikacích v Hradci Králové znovu obhájil pozici v české reprezentaci na World Cupu. Které to vítězství hodnotíš víc? Tak momentálně určitě vítězství v kvalifikaci na ten World Cup. Je to samozřejmě lepší turnaj z mýho pohledu, jelikož jsem tam loni byl, než Winmau, taky úžasný, byl jsem tam čtyřikrát. Líbí se mi to, ale momentálně ten World Cup je jako zajímavější. Tak jo, gratuluju ještě jednou a těšíme se na tebe u dalších turnajů. Děkuju.